Dovolte, abych přivítal i naše hosty jménem organizace TOP 09 a tím je ministr práce a sociálních věcí, pan inženýr Jaromír Drábek. Dobrý den. Vedle pana Drábka sedí inženýr Zdeněk Kraus, starosta městyse Černý Důl a člen předsednictva TOP 09. Vedle sedí předseda místní organizace Trutnově TOP 09. Milan Kančák. Je to koncipient krásný kancelář. A vedle mě sedí pan Miloš Dohnálek, starosta obce Hřibojedy a současný předseda regionálního výboru TOP 09, který dnešní odpoledne bude moderovat. Tak na začátek musím říct, že děkuji za pozvání. Sešli se tady, předpokládám, tak jak to bývá, dvě skupiny lidí. Jednak to jsou příznivci TOP 09 a potom jsou to kritici toho, co dělám. To je tak normální. Já se budu snažit na obě tyto skupiny lidí a názorů reagovat. A dovolím si spíše kratší než delší úvod, protože spíš si myslím, že pro vás je důležitá ta diskuze. Co se týká důchodové reformy, tak bych to chtěl uvést možná tím, že jsem rád, že to máme konečně za sebou. Protože o důchodové reformě se tady mluvilo 15 let, všichni víme, že je to nezbytné udělat, nakonec to nezpochybňuje vůbec nikdo. Ti, kteří zrovna o tom nerozhodují, tak říkají, ano, je potřeba to udělat, ale udělali bychom to úplně jinak. Když potom nastoupí do různých funkcí, tak řeknou, ano, my bychom to udělali, ale ono to teď zrovna nejde. A takhle se to říká 15 let. To, že se velmi výrazně prodlužuje věk dožití a to, že důchodový systém byl stabilní, tak musí respektovat to, že doba pobírání důchodu musí být přibližně stále stejná. To si myslím, že je všem jasné, jakkoliv je to nepříjemné. To, že když se důchodový systém za Bismarcka zakládal, tak bylo 5 lidí, kteří vydělávali na jednoho, který ten důchod pobíral, protože ten věk odchodu do důchodu byl přibližně v dnešním věku odchodu do důchodu, ale bylo 20 let nižší. To si myslím, že je taky jasné a že to potřebuje nějakou změnu, tak aby ti, kteří je dneska 30, tak aby taky brali nějaké důchody v budoucnosti. To si myslím, že je taky všem jasné. Proto to, co je nepříjemné, ale nespochybnitelné, každý rok roste věk odchodu do důchodu o 2 měsíce. To se netýká dnešních důchodců, to se týká těch, kteří mají před důchodem. Proto je nutné, aby dnešní systém průběžného financování důchodu, to znamená jedni odvádí, druzí pobírají, byl doplněn o něco navíc, protože za 30, za 40 let bude poměr těch, kteří odevzdávají, těch, kteří chtějí přijímat, takový, že by to nestačilo. To, že jiné státy tím prošly před 10, před 15 lety a u nás ta odvaha nebyla, to je bohužel fakt. Samozřejmě, že by bylo mnohem lepší zavádět taková opatření v době ekonomické konjunktury, to je také jasné, bohužel tu dobu před 10 lety jsme propásli. Příští rok má být dokončen celý ten přechod, celá ta transformace, celá ta důchodová reforma, včetně všech těch jednotlivých částí, o kterých nebudu podrobně mluvit, ale samozřejmě pokud budete chtít se na ně zeptat, tak rád o tom budu mluvit. Příští rok má být dokončena k 1. lednu celá ta transformace tím, že bude možnost dalšího spořícího pilíře, tak jak se tomu říká, dalšího možného způsobu, jak si dnešní mladí lidé, především je to určeno pro mladé lidi do 35 let, jak si budou moci přidat k těm prostředkům, které jim stát bude vyplácet jednou v důchodu, také vlastní naspořené prostředky i s příspěvkem státu z toho vybíraného sociálního pojištění. Tolik krátce k tématu důchodová reforma. Sociální reforma je mnohem více rozvrstvené téma, protože se skládá z několika různých částí a také je potřeba říct, že to není proces, který by šel nějak končit jedním
jednou větou, jedním okamžikem, jedním slovem. Sociální reforma je v podstatě proces, který je založený na tom, že sociální systém má být mnohem přesněji nasměrován k těm, kteří potřebují pomoc státu. A já to uvedu na různých příkladech v těch jednotlivých odvětvích nebo oborech a zdůrazním také to, že je potřeba usilovat o to, aby ten systém měl co nejmenší administrativní a provozní náklady. Že to je základní problém dnešního sociálního systému. Ta vysoce nastavená laťka, ta je samozřejmě pozitivní, to je dobře. Je dobře, že máme velmi dobrý sociální systém. A to, že to tak je, to je prostě fakt. Stačí se podívat do mezinárodních statistik a pokud naše země má nejnižší míru chudoby v Evropě, tak je to prostě něco, co sice neúplně odpovídá stavu naší ekonomiky, ale určitě je to výhoda naší země, protože je to dobře. Jestli jiné země v průměru v Evropě mají řádově 15% lidí ohrožených chudobou po všech takzvaných sociálních transferech, to znamená po započítání důchodů, jak starobních, tak invalidních, po započítání sociálních dávek všech možných druhů, tak u nás je toto číslo v roce 2011 stále ještě přes těžkou ekonomickou situaci pod 10%. A to je prostě vynikající výsledek. Na tom nemění nic fakt, že je potřeba se zabývat vždycky konkrétními lidmi, protože samozřejmě necelých 10% lidí je pořád ještě milion lidí, o které je potřeba se maximálně postarat. A k tomu vedou ty změny sociálního systému. Je prostě fakt, že dnes ten systém obsluhuje 8,5 tisíce lidí v celé republice, minulý rok to bylo 11 tisíc lidí v celé republice. Samozřejmě to není vůbec lehké zefektivňovat tu činnost. Je fakt, že v loni nás provoz toho informačního systému, který obsluhoval sociální systém, nemyslím důchody, to je něco jiného, ale systém sociálních dávek, stál téměř 0,5 miliardy korun. Letos nás bude stát řádově 300 milionů korun. Tím chci ukázat, že není potřeba nějak výrazně snižovat tu laťku sociálního systému, ale je potřeba ten systém zefektivňovat. Jestli v loni ještě bylo přibližně 8 dávek pro zdravotně postižené občany, každá z těch dávek měla svůj samostatný formulář, svoje samostatné přílohy a tak dále. Tak dnes máme 2 dávky pro zdravotně postižené občany, které obsahují všechny ty položky, které byly obsluhovány v loňském roce, ale je to jedna dávka, která se vyplácí každý měsíc, to je příspěvek na mobilitu, a jedna dávka, která se vyplácí jednorázově, to je příspěvek na kompenzační pomůcku, ať už je to auto, ať už je to úprava bytu, ať už je to schodoles, už je to jiná kompenzační pomůcka. Jde jenom o to, aby ten proces byl co nejefektivnější, co nejvíce svázaný do jednoduchých pravidel, tak abychom postupovali co nejlépe. Že ten přerod je velmi obtížný, to můžete sledovat s velkou nadsázkou v médiích. V realitě to není jednoduché, ale zdaleka ne tak vyhrocené, jak se o tom píše v médiích. Od 1. ledna skutečně došlo k velmi významným změnám, protože více než 1600 lidí se přesunulo z obecních úřadů na úřady práce, tak abychom tu agendu sjednotili, abychom to nedělali na různých typech pracovišť, ale na jedných pracovištích. Zároveň se, tak jak jsem dával příklad v těch dávkách pro zdravotně postižené, tak se řada dávek změnila, sloučila různým způsobem, tak aby ta agenda byla jednodušší. Zároveň s tím ale také došlo k tomu, že bylo zvýšeno životní a existenční minimum o 9%, což si myslím, že je věc, která se příliš neříká, protože je pozitivní a není to ten správný novinový titulek, ale zvýšení životního minima o 9% znamenalo zvýšení všech dávek hmotné nouze o téměř 10%. To je velmi významné zvýšení, které v minulých 5 letech nebylo žádné.
životní minimum bylo stále na stejné úrovni a od 1. ledna je zvýšené o 9%. Všechny tyhle záležitosti a změny bylo potřeba vypořádat najednou, v jednom kroku od 1. ledna 2012. Podařilo se to přes všechny těžkosti a obrovské nasazení lidí, kteří ty dávky zpracovávají, a v tuhletu chvíli si troufám říct, že jsme z toho nejhoršího venku a že začínáme dosahovat toho, co jsme potřebovali. Jednodušší agenda, menší náročnost co do druhů dávek a mnohem nižší náklady na správu a provoz toho systému. A takovým způsobem chceme pokračovat i dál. Zase to jsou věci, o kterých si můžete přečíst různé negativní novinové titulky, protože ty negativní titulky se dobře prodávají. Nicméně realita je taková, že od července začneme přecházet na elektronickou výplatu sociálních dávek, to znamená prostřednictvím elektronické platební a výběrní karty, protože tím zase ušetříme 200 milionů ročně, které můžeme dát na posílení jiných dávek, například dnes projednávaného možného souběhu příspěvku na péči a rodičovského příspěvku u rodin, kde je zdravotně postižené dítě, to považuji za velmi důležité. A tím taky ukazuju ten směr. I při dnešní velmi obtížné ekonomické situaci, jakmile se nám podaří něco dalšího ušetřit na provozu, tak to samozřejmě dáváme do posílení dávek směrem k těm, kteří tu pomoc potřebují. Od 1. ledna příštího roku sloučení příspěvku na bydlení a doplatku na bydlení, zase dávky, které jsou duplicitní, protože se týkají toho též, dokonce dnes je to tak, že aby bylo možné požádat o jednu dávku, tak je předtím nutné požádat o tu druhou dávku, takže zase zjednodušení a stažení té agendy. Tolik krátce k principům sociální reformy. Já tím ukončím svůj krátký úvodní projev, protože chci, aby bylo co nejvíce času na diskuzi. I tak určitě toho časového prostoru nebude dostatek, kdy ho není dostatek. Prosím, ptejte se na cokoliv, samozřejmě i mimo okruh těchto dvou témat. Spolustraníci a příznivci TOP 09 se mě jako místopředsedy TOP 09 budou určitě ptát na různá jiná politická témata. I s tím samozřejmě je možné počítat, byť nejsme na vnitrostranické půdě. Prostě ptejte se, co máte zájem. Přijel jsem proto, abych vám pokud možno odpověděl na všechno, pokud samozřejmě tu odpověď budu znát. Zatím děkuji za pozornost.